když první kolo dokončil se dvěma chybami, to druhé bylo bezchybné, i když v takovém poměrně opatrnějším tempu. Dámy a pánové, ožívá arena, ožívá hala a vstupuje Jaroslav Jandl. Jaroslav Jandl zapřahá koně Taran 1, Duman, Marta a Claudio. Nové složení jeho čtyřky, protože jeden z koní se loučil právě Hradišku, tam se loučil sportovní kariérou a Jarda z toho byl hodně, hodně na měko. Celý den chodil po hale a říkal, já to možná neustojím, já se možná rozpláču. Nakonec to vydržel, ale byla to velmi hezká chvilka na závěr celého hradišťského meetingu. Dámy a pánové, startuje Jaroslav Jandl. Chceli se jenom hezky usmívat, kdyby se nesmál, tak ho okamžitě zutlej, házej mu kosti za to, že se nedívám. Místo krapka měl žuvám, prej pasou holky, a když jim zaplatíš, vyrazej ti řeč. Ale síkuje to tam, nebude tak horký, místo rakoník tam jezděj medvěd. Viděli jste sami, došlo k chybě, to znamená, je potřeba zastavit čas. Byla zastavena čtyřka, kterou vede Jaroslav Jandl, vše je opraveno. Pokračuje tedy po zazení zvonce právě zahajovací čtyřka, kterou vede Jarda Jandl. Proč kope kolem sebe, kdo se topí, jaký sval to zemí otáčí. Jak je to s pravdou se šetří, možná proto, abys byla. Je flekatá, jak dalmatý, je černobílá, chudá holka s dechem nestačí. No a co vítr, severní vítr nemusí být rovnou krutej. V téhle zemi na prameni padá kdutej, cejdu a nervy pevný jak železní dráty, a stojí při nás, všichni se ví. Všechno vědí líp, a když jim člověk může, tak jim mají na to.
dneska v cíli v čase 213.40 plus 15 vteřin je 220. Takže celkem 253.40, včetně penalizace. 250... Takže ještě oprava 258.40.